Druhá světová válka, část 19. V mém mapování průběhu druhé světové války jsem se neřídil přesně podle časové osy, protože povídání by bylo roztříštěné. Musel bych sledovat jednotlivé události na různých místech světa, což by bylo poněkud chaotické a nesrozumitelné. Proto jsem se rozhodl vždy ukončit válečné dění v jedné oblasti a pak začít od počátku v oblasti další. V závěru minulé části jsem vysvětloval, co se dělo před závěrečnou operací druhé světové války na evropském kontinentu, ačkoliv výcpa a centrum německé nacistické moci bylo časově dobyto Rudou armádou dříve, nežli bylo ukončeno příjezdem Rudé armády pražské povstání. Dnešní část mapování druhé světové války zahájím fakticky ukončením války na evropském kontinentu, dobytím Berlína. Od konce roku 1944 Hitler věděl, že válku prohrál. Německá branná moc sice ještě disponovala ohromnou silou, ale vojáci v armádách byli stále mladší, to odvody mnohem mladších ročníků, nežli obvyklé, a nebo byli ale také příliš staří, to byli ti, kdož museli do války narukovat, i když již překročili vojenský věk. Tento faktor ovlivňoval samozřejmě bojeschopnost německých armád. Druhým velmi negativním faktorem byla stále se urychlující porážku Německa, byl podle nacistické rétoriky defétismus, tedy jev, když většina německých vojáků věděla, že je válka prohraná a nechtělo se jim za poraženého Führera umírat. Však také právě v této době docházelo k největšímu počtu poprav německých vojáků, a to právě za tento jev, ale i za utíkání z bitev a dokonce za dezerci. Není se čemu divit. Statečnost ve zbytečném odporu se spíše považovala za hloupost a vyznačovali se jí především nejmladší, mohutně sfanatizovaní a velmi mladí chlapci. Ono je totiž jednodušší vymýt mozek mladým a životem neotřískaným chlapcům, nežli protřelým válečníkům, veteránům. Hitler ve své fanatické nenávisti, a to i k vlastnímu národu, vždyť od března vydával prohlášení, že když německý národ nedokázal naplnit jeho sny, nemá právo přežít a měl by bojovat do posledního muže, do poslední ženy a do poslední kulky. Jenomže národ, poražený a zdecimovaný německý národ, mu již nevěřil. A tak se pro většinu Němců stalo životním krédem jediné – přežít. Dne 19. března 1945 vydal Hitler rozkaz známý jako ARLZ. Na jehož základě měla ustupující německá armáda, ale i obyvatelstvo, ničit všechny objekty, které by mohl nepřítel využít. Rozkaz se týkal veškerého průmyslu, domů, silnic, mostů, železnic, zkrátka všeho, co by po válce mohlo být využíváno vítězem. Proti tomuto rozkazu se ale někteří němečtí a rozumnější generálové odmítli podrobit. Největším odpůrcem a jedním z těch, kdo se proti ARLZ vehementně postavil, byl i německý ministr zbrojení Albert Speer. A pravděpodobně mu tento postoj později při norimberském procesu zachránil život. V dubnu roku 1945 zaujala německá skupina armád Wisla pod velením generála Heinrichiho spolu s některými zbytky jednotek armád Střed obrané pozice podél řeky Odry. Nacisté již neměli, jak jsem říkal, bojeschopné muže, a proto povolali na tuto obranou linii Volkssturm, tedy domobranu s muži nad 60 let, a také jednotky Hitlerjugend, kde byli povoláváni i chlapci ve věku 12 a 13 let. Hrozné. Hitler disponoval 85 divizemi a řadou menších jednotek a dal dohromady 800 000 až 1 000 000 mužů a chlapců.
Armády však měly jenom asi 500 tanků a 1000 samohybných děl, 1400 normálních děl a minometů a přibližně asi 3300 letadel. Ovšem s jen velmi omezeným přísunem pohonných hmot. Na nejexponovanějším přístupovém místě byla umístěna 9. armáda. Jenomže Hitler již v té době ztrácel soudnost a snad i zdravý rozum. Posílal na obranou linii armády, které vůbec neexistovaly, techniku, kterou neměl, a hlavně stále doufal, že se mu zde podaří Rudou armádu zastavit a mezi spojenci dojde k roztržce. Tak popravdě řečeno, ono to mezi spojenci od ní nebylo zas až tak daleko. Vzpomeňme jen na roztržku nad tím, kdo dobude Berlín. A Hitler stále doufal, že do Berlína vstoupí angloamerická vojska, která po naprosté kapitulaci Modelovy armády v Porúří stála asi 80 kilometrů od Berlína. A že se s nimi Hitler domluví a společnými silami pak zaútočí na Rudou armádu. Takový byl Hitlerův plán. Hitlerovi neustále oponoval náčelník generálního štábu Heinz Guderian, který chtěl jednat se všemi spojenci o míru a také vyměnil. A postavil se do jeho čela sám a chtěl obranu řídit ze svého bunkru, který byl umístěn pod říšským kancléřstvím v Berlíně. Hitlerovi naděje se však nesplnily. Stalin se rozhodl do předpokládané poslední velké bitvy nasadit zbytek svých sil. I když na tom byl Sovětský svaz, co se týče lidských sil, mnohem lépe než Německo, přesto i začal i jemu scházet dostatek dalších vojáků. Měl sice nyní nadmíru techniky a zbraní, které byly doplněny v hojném počtu, ale posily dorazily jenom v malém počtu. Naštěstí se 9. dubna po těžkých bojích vzdal generál Königsberg ve východním Prusku Rokosovskému, takže druhý běloruský front mohl být uvolněn a urychleně přesunut na západ k řece Odře. Během této doby, se to hovořím o prvních dvou dubnových týdnech, se ale zároveň přesunuly mohutné jednotky maršála Žukova před Berlín. Byl to jeden z nejrychlejších a největších přesunů během celé druhé světové války, protože se jednalo o velkou masu vojáků a techniky. Při tomto přesunu se ale ve frontě objevily díry, takže se podařilo uniknout zbytkům obklíčené druhé armády generála Dietricha von Saukena z Gdaňsku do oblasti řeky Nisy. Jižněji se přesunul první ukrajinský front maršála Koněva z Horního Slezska též do oblasti Nisy. Jeho úkolem bylo proniknout k Berlínu z jeho západu. A přidal se i Rokosovský. A Berlín tím byl obklíčen. Sovětská vojska disponovala ohromnou silou. Měla zde 2,062,200 vojáků, 41 tisíc děl, raketometů a minometů, 6250 tanků a samohybních děl a více než 7500 letadel. Tomuto uskupení se Němci prostě ubránit nemohli. První průzkumy bojem započaly 14. dubna a hlavní útok byl zahájen v noci 16. dubna ve 4 hodiny ráno. Na úseku Žukova na předmostí u Kostřína začala mohutná 35 minut trvající dělostřelecká příprava, při které neustále pálilo 9000 děl a 1500 kaťuší. Žukov soustředil na 1 km 295 kanónů. Za dobu dělostřelby Sověti vypálili přes 7 milionů granátů, min a raket. Podle plánu měla tato hrozná dělostřelba zničit první linii německé obrany, ale nestalo se tak. Generál Heinrichi dělostřelbu předpokládal a proto tyto pozice noc před útokem vyprázdnil, takže ztráty nebyly velké. Druhá fáze útoku spočítala v rozsvícení 140 ohromných protiletadlových světlometů, které měly obránce oslepit, byly namířeny vodorovně. A za jejich světla vyrazily úderné jednotky. Opět to byl chybný předpoklad.
Obráncům světlomety nevadily a navíc usměrnovali zaměřování a střelbu obránců. Proto se sovětský útok v oblasti Sélovských výšin zastavil. Bylo to jen několik kilometrů za Odrou. Sovětské opakované útoky pak vystřelili proti útoky Němců a navíc v těžkém terénu zde měli Němci vybunovanou hluboce členěnou obranou linii. Berlín bránili jednotky Wehrmachtu, Waffen-SS, Volkssturmu i Hitlerjugend a bránili se statečně a urputně. Jednak měli vojáci šílenou hrůzu z rudoarmějců, ale také ze svých velitelů, protože Hitler nařídil všechny zbamdělce na místě okamžitě popravit. Byli věšeni, stříleni a dokonce zaživa podřezáváni i civilisté, kteří se chtěli vyhnout totální mobilizaci, kdy na frontu museli všichni muži a chlapci bez věkové hranice. A tak se stalo, že bojovali i desetiletí vystrašení chlapci a na druhé straně i 80letí starci, to jsou členové Volkssturmu, kteří se sotva dokázali udržet na nohou a mačkat spoušť. Byly vražděny i ženy, které z obavy o život vyvěsily bílé prapory. Dne 17. dubna se Žukovovi podařilo na Zélovských výšinách obranu prolomit, ale v dalším postupu ho zastavili mohutně opevněné pozice Weinlingova 4. tankového sboru. Zničující boje trvaly až do 19. dubna, kdy německá obrana, zahrcena přívalem mnohem silnějšího protivníka, začala kolabovat. Druhý směr útoku maršála Koněva začal dále na jihovýchodě dvouhodinovou dělostřeleckou přípravou, po níž následoval útok 5 vševojskových a 2 tankových armád pod krytím kouřové clony. Už v dopoledních hodinách, v den zahájení útoku, který začal na všech směrech obklíčeného Berlína na minutu stejně, měli sovětští ženisté postavené několik 60-tunových mostů přes řeku Nisu, po kterých mohla přejíždět i těžká technika, včetně tanků. Koněvovi se podařil průlom v obraně 4. německé tankové armády a 18. dubna se jeho jednotky dostaly ke Sprévě. Pak dal Stalin příkaz, aby se Koněv obrátil nejkratším směrem na Berlín. Rokosovský a jeho druhý běloruský front zahájil operaci až 20. dubna. Čelila mu 3. tanková armáda generála Hasso von Manteuffla. Rokosovský pronikl podél německého pobřeží severně od Berlína a na řece Labi se slavnostně setkal s angloamerickými jednotkami. Zdržel se tam ale jenom chvíli a hned poté udeřil na Berlín ze severu. Vývoj bitvy o Berlín se začal zrychlovat. Dne 21. dubna se jednotkám 3. gardové tankové armády generála Rybalka podařilo proniknout do oblasti Zosenu, kde sídlilo hlavní velitelství Wehrmachtu. Nalézala se tam i největší telefonní centrála v celé Evropě. Němci před Rudou armádou utíkali tak překotně a rychle, že sovětští vojáci, kteří se do centrály dostali, našli ještě zvonící telefony. Jaký asi musel být děs na druhé straně, když se jim na vyzvánění ozval ruský hlas, si jistě dovedeme představit. Dne 22. dubna 1945 uspořádal Adolf Hitler poslední operační poradu, při níž bylo rozhodnuto stáhnout všechna vojska se západní fronty a vrhnout je do boje o Berlín. A hned ten den se 12. německá armáda generála Waltera Wenka obrátila na východ a začala se urychleně ze západu přesunovat k Berlínu. Jenomže až k městu se nedostala. Zabránili v tom masivní sovětský útok. Den Hitlerových 56. narozenin, tedy 20. dubna, sovětská vojska natolik přiblížila k Berlínu, že na měst mohla vést přímou a silnou dělostřeleckou palbu. Vojska 1. běloruského frontu na město spustila tak silnou a dlouhodobou palbu, že se nakonec velení Berlína vzdalo.
Abychom si dokázali představit, jak moutrá to byla dělostřelecká palba, musíme si říci, že hmotnost munice vypálené sovětským dělostřelectvem během bitvy, této bitvy, byla větší než celková tonáž všech leteckých pum, kterými spojenci po celou válku město bombardovali. První Žukovovy jednotky se dostaly do předměstí Berlína 24. dubna. Na jihu se Koněvova armáda přiblížila k letišti Tempelhof a překročila Teltovský kanál. Tím byl Berlín zcela neprodyšně obklíčen. Německé obranné jednotky jižně od Berlína byly rozbity na několik malých částí. Německá 9. armáda byla také zcela obklíčena bez jakékoliv naděje na prolomený klští v okolí Halbe. A co bylo se vzpomínanou venkovou armádou, která se ze západu snažila probít na pomoc Berlínu? Ta byla v oblasti postupymi zastavena silnou obranou 1. ukrajinského frontu a neměla žádnou šanci se k městu probít. Navíc nacistické velení počítalo s milionovou armádou Schernera, ale jeho skupina armád Střed byla fakticky z bojů o Berlín vyřazena pražským povstáním, takže se na Berlín zapomnělo a Schernerova armáda měla jen jediný cíl – probít se do zajetí Američanům. Na obranu města měl tak vrchní velitel generál Wedling k dispozici jen zbytky 9. a 3. pancéřové armády a jednotky pozbírané z řad policie protiletadlového dělostřelectva, Hitlerjugend a Volkssturmu. Toto vojsko, čítající asi 85 tisíc mužů, včetně ozbrojených dětí, bez jakýchkoliv bojových zkušeností, mělo bránit prostor v obvodu asi 100 kilometrů, kde bylo zcela obklíčeno. Na obranné práce bylo v tomto prostoru nahnáno na 100 tisíc lidí. Všechno práceschopné obyvatelstvo, jednotky Volkssturmu, ale i všichni zatím žijící váleční zajatci. Byly budovány barikády, opevňovaly se suterény s propojenými podzemními průchody mezi domy, kladla se minová pole do ulic. Na obranu města byly využity i městské kanály, průplavy a říční ramena Sprévy. Jelikož už Němci přišli o všechno letiště, vybudovali provizorní přistávací dráhu na ulici Unter den Linden. A právě této ulice a této provizorní přistávací dráhy využilo mnoho nacistických pohlavárů, pro které zde přistávala letadla, a oni z města prchali jako krysy z potápějící se lodi. A tak zmizel Göring, Himmler a další. Hitler utéci odmítl. Ostatně neměl nikam. Každý člověk na celém světě by ho jistě hned poznal. On také útěk nacistických papalášů jim mnoho štěstí nepřinesl. Až na malé výjimky byli všichni pochytáni a posléze souzeni v Norimberku. Dne 25. dubna 1945 se na Labi u města Torgau setkali Sověti s Američany na již dříve určené demarkační linii. Tak oni se ti vojáci setkávali již dříve, ale teprve v tento den se uskutečnilo opravdové oficiální setkání obou armád. Na sovětské straně se jednalo o 58. gardovou divizi a na americké straně se jednalo o 69. pěchotní divizi 1. armády. Na americké straně byl prvním, kdo navázal kontakt, poručík Albert Kozube, který velel 20členné hlídce, a prvním sovětským vojákem, kterého v životě kdy viděl, byl sovětský průzkumník na koni. Podívali se na sebe, ani si nepřipravili zbraně, bez jediného slova jenom na sebe pokývali hlavami a rozešli se. Oficiální slavnost se pak udála až v 16 hodin odpoledne. První boje na předměstí Berlína začaly již 21. dubna. To vojska 1. běloruského frontu a 1. ukrajinského frontu začala přímý útok na Berlín. Hlavní útok ze všech směrů nastal pak 25. dubna a do 29. dubna byla dobyta podstatná část Berlína a rudoarmějci pronikali až do středu města. Brzy ráno
dne 29. dubna 1945 ve svém bunkru Adolf Hitler dopsal svou závěť, uzavřel manželství s dlouholetou milenkou Evou Braunovou, ale ještě žil. Téhož dne se rozhořely prudké boje o velitelství gestapa na Prinz Albrecht Strasse, podařilo se proniknout do Tiergarten, tedy do zoo. Téhož dne, tedy 29. dubna, bylo obsazeno ministerstvo vnitra Německa a Rudá armějci byl jen 500 metrů od říšského sněmu. Obsazením Reichstagu byl pověřen 79. střelecký sbor generála Perevetkina. Říšský sněm bránilo 5000 vojáků Waffen-SS, armády a Volkssturmu. Velmi těžké boje se rozpoutaly již před budovou, kde pálilo několik 88 mm protileteckých kanonů s otočenými hlavněmi vodorovně a které ničily velkými granáty jeden tank za druhým. O den později, 30. dubna, vrhli u Sověti do útoku na říšský sněm celou 150. divizi. První dva útoky byly odraženy. Pak se útočit přestalo a začalo silné ostřelování budovy děly a kaťušemi. Obrana před budovou byla dělostřelbou zničena a sovětské pěchotě se podařilo dostat se do budovy. Nacisté s ním zapálili, doufajíc, že v nepřítelů stoupili. Neustoupil. V budově se prudce bojovalo ve všech partrech, na schodištích, v místnostech, dokonce i na WC, prostě všude. Ještě v průběhu těchto bojů se však čtyřem vojákům, byl to Michail Minin, Gazi Zagitov, Aleksandr Lysimenko a Alexej Bobrov, kolem 22. hodiny a 40. minuty jako prvním sovětským vojákům podařilo dostat se na střechu budovy Reichstagu se sovětskou vlajkou, kde ji vyvěsili na jedné z bronzových soch. Jenomže měli smůlu. Vlajku vynesli a vyvěsili bez přítomnosti fotografů a hlavně pod mě, takže jejich čin upadl v zapomnění. Ona známá fotografie již byla pečlivě naaranžovaná a hlavně, zatímco ti první čtyři stateční vojáci se na střechu drali za prudkých bojů a riskovali život, ti, které známe z fotografie, již toto riziko nenesli. Fotka vznikla za dobrého světla a před fotografem. Ti, kteří se na fotce producírují, byli Michail Igorov a Meliton Kantária, ale ti tam nebyli první. Toto bylo naaranžované. Poslední izolované skupiny Němců v budově říšského sněmu se vzdali až 2. května. Ale zpět k velmi důležitému datu 30. dubna. Hned ráno toho dne dorazil do bunkru za Adolfem Hitlerem generál Keitel se zlou zprávou. Sdělil mu, že venkova armáda svádí s rudou armádou těžké boje a do Berlína v žádném případě nedorazí. Bylo rozhodnuto. Weidling poté i hned Hitlera informoval, že v době, kdy se tvrdě bojovalo v blízkosti Hitlerova bunkru, dochází obráncům munice a během několika hodin jejich obranu Sověti přemohou. Hitler následně vydal rozkaz, ve kterém povoloval přeživším obráncům, aby se pokusili na vlastní pěst probojovat na západ. Výbuchy a střelba již byly slyšet v těsné blízkosti bunkru. Adolf Hitler věděl, že nesmí padnout Sovětům do rukou, a tak po velkém váhání, trvajícím celé dopoledne, teprve popolední spáchal i se svou novou manželkou Evou Braunovou sebevraždu. Podle některých svědectví se dokonce Hitler ani nedokázal zabít, když předtím měl požít jet a pak se zastřelit. Nakonec jej měl na jeho žádost zastřelit pobočník. Ale jiná svědectví toto tvrzení popírají, takže se asi nikdy nedozvíme, jak skutečně Adolf Hitler zemřel. Podle svého přání pak byla obě těla před bunkrem polita benzínem, spálena a pozůstatky zakopány do země, kde je měla poté najít speciální jednotka NKVD. Jako svého následníka vybral Hitler admirála Karla Dönitze,
který ve Flossburgu poblíž dánských hranic začal formovat novou vládu Německa. Den poté, tedy 1. května 1945, se Josef Goebbels pokoušel dosáhnout zastavení palby jakýmsi příměřím, ale Stalin velmi správně trval na bezpodmínečné kapitulaci. V zápěti na to Goebbels otrávil všechny své děti, manželku a poté i sebe kyanovou kapslí. Dne 2. května se generál Weidling rozhodl beznadějný boj ukončit a berlínská posádka se vzdala Rudé armádě. Za sovětské velení přebral německou kapitulaci v Berlíně generál Čujkov, to byl velitel obrany Stalingradu, ale tím válka ještě neskončila. Ta trvala až do podepsání kapitulace v Remeši v noci z 8. na 9. květen 1945, ale to Rudá armáda ještě stihla osvobodit Prahu, kde fakticky druhá světová válka skončila, i když v Tichomoří ještě pokračovali boje i Američanů s Japonci, ale k tomu se ještě později dostanu. Bitva o Berlín trvala od 16. dubna do 2. května 1945. Veliteli na vítězné sovětské straně byl maršál Georgij Žukov, velitel 1. běloruského frontu Konstantin Rokosovský, velitel 2. běloruského frontu a Ivan Koněv, velitel 1. ukrajinského frontu. Na německé straně byli veliteli skupiny armád Wisla, Gotthard Heinrichi a Kurt von Tipperskirch. Skupině armád Střed velel maršál Ferdinand Schirner a obraně Berlína pak Helmut Weidling. Ten byl Sověty zajat a také tam velel Alfred Jodl. Na Berlín útočilo 2,5 milionu vojáků, z toho bylo 185 tisíc Poláků, a vojska měla k dispozici 6250 tanků, 41 600 děl a minometů a kaťuší a 7,5 tisíce letadel. Berlin bránilo 766 750 vojáků, počítáno všechny armády, včetně té Weinikovy, a tím měli k dispozici 1591 tanků a obrněných vozidel, 2224 letadel, 9303 děl a minometů. Tato vojska bránila Berlín, jak jsem říkal, vně města, tedy okolo města. Přímo v Berlíně působila berlínská posádka, která čítala jen 50 tisíc vojáků a v záloze bylo a také do boju zasáhlo 40 tisíc příslušníků Volkssturmu doplněných policejním a hasičským sborem, které taky museli bránit Berlín ze zbraní v ruce. Podle archivního průzkumu Rudá armáda ztratila v této bitvě 81 116 vojáků. Ti byli mrtví nebo trvale nezvěstní, a to včetně 2825 Poláků. Dále utrpělo zraněný nebo nemoc 280 251 rudoarmějců. Z techniky Rudá armáda ztratila bitvě o Berlín 1997 tanků, 2108 kusů dělostřelectva různého zaměření a 947 letadel. Němců bylo zabito 88 080, 479 198 německých vojáků bylo zajato a uvnitř Berlína zahynulo 22 000 vojáků a 23 000 civilistů, převážně při dělostřelbě či bombardování, ale i v přímých bojích v ulicích města. A podívejme se ještě na oficiální kapitulaci v Remeši. Němci tam podepsali kapitulační akt již 7. května, protože opovrhovali Sověty. A v ten den tam ještě žádný z představitelů Sovětského svazu nebyl. Proto se kapitulační akt konal ještě jednou, a to právě 8. května. Ale již nikoliv v Remeši, nýbrž v berlínském předměstí Karlshorst. A teprve tímto aktem oficiálně skončila druhá světová válka. Tento fakt se však v současné době, ale ani v minulém režimu příliš nepublikoval, protože se nehodil ani jedné z doktrín. Komunistům vadilo, že v Remeši nikdo ze Sovětů nebyl
A kapitalistům v současné době zase vadí, že onen proklamovaný akt kapitulace v Remeši nebyl nikdy prohlášen za oficiální konec války. Ten byl podepsán až na berlínském předměstí Karlshorst. Poslední výstřely druhé světové války na evropském kontinentu padly až 11. května 1945 v Československu a bylo to právě toho 11. května při boji s unikajícími vojenskými jednotkami SS k Američanům. Tímto konstatováním končí jedna velká kapitola druhé světové války, ale ta nejdůležitější evropská. Právě tady se strhly největší bitvy. Zde bojovalo nejvíce mužů a žen a také zde padlo nejvíce vojáků a zahynulo nejvíce civilistů. Kvůli ucelení mého povídání jsem nejprve hovořil o průběhu v Evropě. Nehovořil jsem však zatím o druhé evropské válečné frontě, protože jsem, jak jsem již říkal, nechtěl povídání trhat. A tak se nyní na tu druhou evropskou frontu podívám podrobně. Nejdřív se ale podívám na samotný počátek bojů západních spojenců v Evropě, tedy na vylodění v Normandii, a neboli na operaci Overlord. Již od setkání vůdčích státníků proti hitlerovské koalice v Teheránu, tedy Stalina, Churchilla a Roosevelta, požadoval Stalin na spojencích otevření druhé západní fronty, která by Sovětskému svazu odlehčila v těžkých a krvavých bojích, které sváděl s nacistickými vojsky na svém území. Zatímco Roosevelt byl otevření druhé z fronty poměrně nakloněn, Churchill ji odmítal s tvrzením, že spojenci dosud nejsou v takové pozici, aby mohli s Němci na evropském kontinentu válčit. Namítal, že Velká Británie je plně vytížena válkou na moři, kde se na její loďstvo vrhaly celé smečky německých ponorek. Pravým důvodem Churchillova postoje však podle historiku byla snaha co nejvíce válkou proti Němcům oslabit sílu Sovětského svazu, neboť předpokládal, že po porážce Němců by mohla Británie z USA napadnout Sovětský svaz. V době, kdy se situace na evropském válčišti obrátila ve prospěch Sovětského svazu, však vyvstaly obavy, že by se rozjetná sovětská válečná mašinerie nemusela zastavit v Německu, ale sovětská vojska by mohla, a také to tak vypadalo, zahnat Němce do moře z celé Evropy a tím by samozřejmě poválečný stav Evropy mohl nahrávat sovětskému vlivu. A to už Churchill připustit nemohl. A proto souhlasil s otevřením druhé fronty. Její příprava však potřebovala mnoho času, neboť se jednalo o ohromnou a velice logisticky náročnou akci. Zároveň museli brát angloameričtí strategové v potaz ohromnou sílu německé obrany, takzvaný Atlantský vál. Jehož hlavní část byla soustředěna na nejvíce předpokládaný směr vylodění, tedy v Bretanii. Z tohoto důvodu museli spojenci přesvědčit Němce, že se chystají vylodit právě zde, tedy tam, kde to němečtí strategové předpokládali. Použili proto mrtvého anglického důstojníka, který zahynul v jiné akci, vložili mu do jeho prašny podrobné plány vylodění právě v Bretanii, zinscenovali letecké sestřelení tak, aby se němečtí námořníci k tělu dostali a přesvědčili Němce, že vylodění skutečně proběhne na nejvýhodnějším místě, tedy v Bretanii. Na podporu této válečné lsti zajistili v těchto místech i zvýšenou aktivitu francouzských partizánů, především makistů, aby ještě více nepřítele zmátli. Vylodením v Normandii tak Němce dokonale přelstili. Kvůli této ohromné operaci muselo být vyvinuto mnoho dosud nepoužitých a neznámých nových technologií. Například byly zdokonaleny americké vyloďovací čluny, vyvinut velký přístavní plovoucí betonový blok a pro mnoho dalších a bylo vyvinuto mnoho dalších technických válečných novinek. Spojenci se dohodli původně na datu vylození 5. května 1944. Jelikož však vrchní velitel spojeneckých vojsk v Evropě generál Eisenhower oproti původnímu počtu vojáků přidal ještě tři velké divize k vyloďovacímu vojsku, zjistilo se,
že je pro ně nedostatek plavidel a proto bylo datum přesunuto o měsíc později. Jenomže i toto datum se nemohlo uskutečnit kvůli naprosto nevyhovujícímu počasí na moři. Byly vysoké vlny a na předpokládaných vyloďovacích plážích bylo ohromné vlnobití. Zároveň vál i velmi silný vítr, takže nemohla být použita ani výsadková vojska a letectvo. Eisenhower si byl ale vědom, že neustálým posunováním termínu vylodění by mohli spojenci ztratit výhodu překvapení. Nemohlo totiž být vyloučeno, že se k místu a datu vylodění nedostanou němečtí špioni, kterých bylo v Británii víc než dost. A proto se spěchalo. Především kvůli nim, tedy špionům německým, nebylo invazní vojsko soustředěno v blízkosti moře, ale bylo rozmístěno do různých roztroušených táborů s tím, že vojáci, právě kvůli špionům, nacvičovali boje v poušti, aby si eventuální špioni mysleli, že se chystá boj v Africe. Vylodění bylo nakonec odsouhlaseno v době úplňku, především kvůli letectvu. Konečný termín operace Overlord byl posléze stanoven na 5. června 1944. Invazní vojska již byla stažena k přístavům a připravena k nalodění, když se opět výrazně zhoršilo počasí. Bylo tak špatné, že mnoho německých velitelů předpokládalo, že v tomto počasí nelze přes kanál plout a vzala si volno, aby mohla navštívit své rodiny a někteří z nich dokonce nastoupili dovolenou. Operace však byla přeložena pouze o jeden den. Na 6. června. Než budu pokračovat v líčení vylodění, musím se ještě zmínit o francouzském odboji, který hrál významnou roli. Britská strana vydala příkaz velitelům odbojářů, aby zahájili rozsáhlé sabotáže železnic, komunikací, ale i elektrického vedení a rozvoden, což mělo Němce paralyzovat především v oblasti plánovaného výsadku na zajištění předmostí. Signál k zahájení těchto akcí byl vysílán rádiem BBC. Tuto zprávu samozřejmě zachytila i německá strana a velitel rozvědky Josef Goetz ji vyhodnotil velmi správně jako začátek invaze a ihned o tom odeslal hlášení, jenomže jeho nadřízení na tuto zprávu nebrali ohled. Na druhou stranu si za to mohl i sám, neboť své nadřízené informoval o zahájení invaze v den původně naplánovaný, tedy o měsíc dříve, neboť netušil a nedostal od svých agentů v Anglii informaci, že se operace odložila právě o celý měsíc a jeho nadřízení se domnívali, že se opět jedná o nepodloženou informaci. Plán operace počítal s vybudováním předmostím, což předpokládalo zajištění vytipovaných pláží, aby nedošlo k zahnání vojáků zpět do moře. Plán logicky předpokládal, že jakmile Němci zjistí, kam spousta invazních plavidel míří, začnou i hned na ohrožená místa stahovat své jednotky. Aby tomu zabránili, strategové rozhodli, že do týlu Atlantského valu budou vysláni parašutisté, kteří obsadí strategická místa a nepříteli znemožní přeskupit síly a zahnat vyloďované vojsko zpět do moře. Již večer před samotnou invazí začali nad oblastí Normandie seskakovat spojenští parašutisté ze 101. a 82. výsadkové divize americké armády a britského výsadkového sboru. Do týlu Atlantického valu tak seskočilo 13 000 výsadkářů a okamžitě začali obsazovat mosty, silnice, dopravní uzly, ale i vesnice. Jejich cílem bylo zabezpečit 4 východy z pláží před samotnou invazí. Tyto 4 cesty byly jedinými trasami přes zatopené území, které pokrývalo část sektoru Utah. Dále museli výsadkáři dobít a zabezpečit 2 mosty a jedno zdymadlo na řece Dův a zničit velký železniční a silniční most přes stejnou řeku. Tyto úkoly měla plnit 101. divize. Západně od této divize byla vysazena 82. divize, která měla zajistit západní břeh řeky Merderet, držet předmostí, zničit 2 mosty a dobít město
Saint-Mer-Englis. První transportní letadla vystartovala 5. června ve čtvrt na 11 večer z letišť v Jižní Anglii. A jak to bývá u podobných operací obvyklé, neprobíhalo všechno podle plánu. Obě divize byly rozptýlené a utrpěly při výsadku velké ztráty, ale přesto především ohromným úsilím výsadkářů byly cíle nalezeny, dobyty a udrženy. Útoky na město Saint-Mer-Englis se zúčastnilo přes 360 vojáků výsadkové pěchoty a výsledkem jejich rychlé a překvapivé akce bylo dobytí města kolem 9:30 dopoledne. Vojáci pak odrazili i německý protiútok kolem poledního a město udrželi. Jinde však byla situace zmatená. Řada jednotek byla vysazena do bažinaté oblasti, kde se mnoho výsadkářů utopilo. Na východě, kde se vysazení také nepodařilo a jednotky byly rozptýlené, nedosáhly počty vojáků, kteří měli cíle u řeky Dův, plánovaného počtu a v podstatě zůstali izolované. Dalším jednotkám se nepodařilo navázat rádiový kontakt s ostatními a sváděli šarvátky s též malými jednotkami náhodně tambivších Němců. Samotné vylodění bylo naplánováno na několika plážích. Byly to Utah, Omaha, Gold, Juno a Sword. První dvě pláže tvořily sektor americké první armády, zbývající tři patřily Britům a Juno a Beach bylo místem vylodění Kanaďanů. Podívejme se nyní na vylodění a boje na těchto plážích. Začnu v nejzápadnější oblasti vylodění, tedy na pláži Utah. Tato pláž byla do plánu přidána jako poslední, když velení spojenců zjistilo, že má nadbytek vyloďovacích člunů. Přestože pláž Utah byla delší než 5 kilometrů, německá obrana byla zde velmi slabá a tak se 4. pěchotní divize US Army vylodila bez větších bojů a ztrát. To na další pláži amerického sektoru, na pláži Omaha, to bylo zcela jiné. Pláž byla 8 kilometrů dlouhá a byla zde soustředěna i silnější německá obrana. Navíc zde došlo k propojení amerických a britských sil, které se vylodily na sousední pláži, takže docházelo ke komunikačním potížím. V den D zaútočila naprosto neskušená 29. pěchotní divize, posílená o 9 Rod Rangers, na západní část pláže Omaha. Naopak zkušené první pěší divizi byla svěřena východní polovina vyloďovací pláže. První vlny útoků za pomoci i tanků a ženistů měly ochromit pobřežní obranu a umožnit přistání následujícím invazním vlnám. V podstatě se jednalo o dobytí a zajištění předmostí. Proti Američanům stála 352. pěchotní divize, níž kromě velice zkušených veteránů z východní fronty však byla většina mladíků bez jakékoliv bojové zkušenosti a navíc tito nováčci ani neprošli výcvikem. Divize měla 12 020 mužů, ale jen polovina z nich již dříve prošla bojem. A právě této divizi byl svěřen úkol ubránit 53 kilometrů pobřeží. Němci zde měli celou řadu opěrných bodů a jejich strategie spočívala ve zničení nepřátelských vyloďovacích jednotek ještě ve vodě. Jen velmi málo věcí se na této pláži událo tak, jak měly obě strany naplánováno. Američani měli problémy s navigací a tak většina vyloďovacích člunů své určené cíle po celý den míjela. Na to, že obránci byli většinou neskušení, byla obrana velmi tvrdá a střelba byla velice přesná a americké jednotky zde utrpěly ohromné ztráty. Navíc součástí německé obrany na této pláži byly na pobřeží umístěny všelijaké betonové zátarasy, znemožňující průnik vojáků a především techniky na pobřeží. Tyto zátarasy museli američtí ženisté nejprve odstraňovat a tak se stávaly snadnými terčí německé střelby. První vlna vyloďovaných vojáků byla téměř vybita a zbylí vojáci nebyli schopni proti velmi silné obraně vybojovat průchody z pláže, jak bylo naplánováno. A to zase zdrželo vylodění dalších mužů na pláži Omaha, protože se tam prostě nevešli.
Nakonec bylo dosaženo přece jenom malých průniků, ale za cenu velikých ztrát a neskutečné statečnosti vojáků, kteří i pod palbou šplhali na příklé skály, které nebyly chráněny obranými německými body. Ti vojáci, kteří se nahoru dostali, zaútočili na pevnostky z boku, kde nebyly střílny, a ničili je granáty a plamenomety. Němci se museli soustředit na boj s nimi, a tak se mohli vylodit další a další invazní vlny, aby Němce přečíslili a vyřadili pevnůstky z boje. Pláž Omaha byla z celého plánu Overlord dobita nejkrvavěji. Nikde jinde nepadlo tolik vojáků jako zde. Podívejme se tedy na to, proč k tomu došlo. V první řadě se jednalo o velmi špatnou práci leteckých navigátorů. Ti navedli celé mohutné svazy bombardérů až za německé obranné linie, a to o celý kilometr. A tam schazovali své bomby, takže se pevnostem vůbec nic nestalo a ani jeden německý voják při tomto bombardování nepřišel život. Další velkou chybou bylo zkrácení vzdálenosti oproti plánům kvůli rozbouřenému moři. Američané měli své vyloďovací tanky Sherman uspůsobené tak, že ve vzdálenosti 5 kilometrů od pobřeží sjedou do moře a nad nimi bude nástavba podobná vyloďovacímu člunu. Navíc tankisté nebyli námořníci a tak, když je vítr snesl mimo vyhrazenou trasu, namísto toho, aby se co nejkratší cestou snažili dostat ke břehu, jedno kam, otáčeli tanky, aby se vrátili na určenou trasu. A tím se tanky dostali, protože tam byly takové jakoby čluny z plachet, a to se ještě řekneme, tím se tanky dostali bokem k vlnám, začali nabírat vodu, a z 29 vyloděných tanků, které měly pomáhat v bitvě o Omahu, se 27 tanků utopilo i s posádkou a jenom 2 se dostali na břeh. Kdyby tankisté i při snosu větrem mířili nejkratší cestou a kolmo k vlnám k břehu, mohla bitva o Omahu vypadat jinak. Ale o tom, co se dále dělo na pláži Omaha, ale i o vylodění na ostatních plážích, si, vážení posluchači, řekneme zase až za týden.